No já nevím, jak mají očička. To je menu. Jezus, právě ten nejhorší telefon na světě, protože to je Nokia. Kontakty, profily, nastavení. Rádio. Něco nastavíme, ti sranda. Galerie. Galerie. Zvolit, ukázat služky. Fotografie. Anička, Janička, Míša, Růže. Sama Anička, Janička, Blanička. Tak. To je všechno. Všechno, co umí. Jediná služby ještě připojení, no tak je dobrá sranda. Má to i hry, jo. Ten nemocný. A paměť, hele, to se podívá na paměť. No. Paměť 2,5 mega. To je 500krát méně, než mám já.